Takže čus lidi, vítám vás u vánočního dílu z Minecraftu. Před 5 minutami jsem vydal díl Simiku na YouTubeko a bude to už druhý díl a toto je 17. díl, na který jste vy čekali ve 3 hodin a já jsem ho nestihl vydat, takže omlouvám se, takže až teď takže až nevím za jak dlouho bude vydány, ale jdeme dokončit jednu věc, kterou už máme strašně dlouho, od minulého dílu, kterou jsme nedokončili. Jménem... Lagy? Tak lagy. Tady máme tolik věcí lidi, tady. Jestli komu teď se to chce číst, tak ať si to teď stopne, protože teď pomaličku tady budu procházet a můžeš si to teď klidně stopnout a můžeš si to celé přečíst. Jo? Když do toho chce číst, prosím, tak si to teď stopněte právě teď. A my zatím, co vy si to stopnete někteří, my zatím budeme pokračovat v vánočním díle a oni nepřijete. Tady budeme jenom zase dodělávat a tentokrát to jsem se rozhodl jinak. Jak vidíte, tak máme už skoro dokončenou tu fázi mlýnu. Jak vidíte, tady už máme ještě tu zastaralou, ale za to už bude moderní trošku mlýn, takže jdeme asi takhle nějak. Nevím. Udělali bychom i druhé patro možná, uvidí se. Pokud bude ten čas, ale ten čas by měl vycházet těch 10 minut. Pokud to nestihneme zase těch 10 minut, tak se s vámi rozloučím o 2 minuty asi dříve, jak u Simiku. Jo, jestli někdo má zájem, tak se běžte kouknout na Simiky, teď zrovna se mi vydával, takže kdo má zájem a chce se kouknout na Minecraft až pak, tak běžte prostě teď, máte možnost. A pak můžete se vrátit tady o to, teď se tady asi nic moc nebude dít úplně zajímavého. Ale teď tady bude jako pro lidi, kteří hodně hrajou Minecraft a hrají ho hlavně proto, aby se naučili něco více, takže právě pro ty teď uděláme tu možnost, protože teď budeme dělat ten mlýnek. A právě do toho mlýnu jsem se, nevím proč, ale jako si tady dát torčku. Tak ať vypadá jako, že to funguje prostě. Obyčejně. Tak mlýn tady zatím jede krásně. Neotočí se to, jo. Nemyslete si, že já odejdu a ono se to pohne. Ne, to se nepohne vůbec. Oni nemůže se pohnout, protože má, jako to je jenom takovej, jak kdyby projet, obyčejný. Viděl jsem u Petra více, jako má i farmu, navíc takovou krásnou. Ale já tady nikoho nebudu kopírovat, já tady si jedu podle svého. Podle svých nápadů. A já jsem to právě chtěl vymyslet k tomu, protože vlastně budeme mít tu farmu, nevím jestli v dnešním díle to už budeme začít nastavět, ale právě v tom dnešním, zítřejším, uvidí se, dneska, zítra, pozítří, nevím, budeme stavět tu farmu, ale v pondělí možná vyjde Minecraft díl, protože já vlastně přes týden teď jako nebudu už moc mít čas, takže jako teď to se zase trošku jako bude to jinak, protože vlastně já jsem řekl, že pojedeme teď jak to je, ale to nevyjde, protože příští týden já tady nebudu, teda toho příští týden tady moc nebudu natáčet, protože budu mít tolik práce s vánočními věcmi, že nevím, jestli to bude možné stihnout. Ne.
Ne. No, tu. Tu tam, kamo. Hej, tak. Jako vážně, jo. Chcete mi říct si, jako, že to je půjde? Nebo jako, že mi to nebude poslouchat? Pane bože, kdyby apoj do toho přesného místa, kam já to potřebuji zaryt, tak pochopím. Ale ono to ani nechce. Protože hurá! Když je tam ta voda, tak ono prostě to má svůj mozek a prostě neudělá to, co chci. A což to byl právě. Protože já jsem se tady rozčilovat v tom díle a to není dobré. Tak, teď vyjdeme, protože já potřebuji... Ej! Pustíš mě? Děkuju. Tak. Teď jsme vyšli tady z tohohle teda. A my teď jdeme postavit tu farmu teda. Tady někde dolů teda. Postavíme ji, nevím jak to bude vycházet časem, protože tady je vlastně mlýn. Tady by, no tady by to mělo někde stát. Tady. Ten mlýnek je tak napůl už dokončený jako, ale teď bude sranda, protože já jsem zapomněl vlastně to sklo. To je to nejhorší. Ach jo. No. Jo, aha. Sekl? Jo, ty... Viděl jsem dobře, že mám creepera? Že jsem viděl špatně, protože si... Jo, tak to bude výborné. No a kdyby už se to tady za 5 minut vyplo, tak já se s vámi loučím. Děkuju za dnešní zhlédnutí, že to zhlédnete a já už teď budu tak jak kdyby na půl mlčet a jdu prostě už stavit ten celkově ten mlýn. Teda pardon. Chtěl jsem říct si tu farmu. Hej, on se začal sekat ten mikrofon. Nevím proč, ale nějak sám seká Minecraft. Jo, tady můžete právě teď vidět celkové to skladiště. Bucha. To je nádhera přímo, když se na to člověk kouká ze zhora. A ty to jenom kvůli toho, že jsou bugy. Ale teda, že tady mám laky teda, pardon. No, jo, to je tam pod tou vodou všechno. No, tak to nevím, jestli budeme teda natačit takovým způsobem, jako že se bude sekat. Protože jak to potřebuju normálně, a ne, no uvidíme. Prostě, ale jak říkám, nevím přesně kdy a co bude. Prostě teď máme, dneska je 18. teď jestli se nepletu. Máme 17, pardon. Ne, 17. díl, takže to vychází přesně. Zítra je 18. díl, příští pondělí je 20, ne. Pondělí, jo, je 20. teda. Ne. 17, 18, jo, 19. Pondělí je 19. díl a v pátek asi až 20. Takže a pak 21 v pátek ještě navíc budeme natáčet dvakrát, takže budou 2 díly z Minecraftu, teď mi to nevychází krásně, vážně děkuju. Ale to se ještě uvidí, protože záleží s tím časem, jak to bude. My vlastně v pátek končíme se školou, máme volno už. Myslím, že už každá škola tady Havířově má volno. Myslím, že ne jenom Havířově, ale myslím, že i v tom. Tady prostě v tom kraji. Myslím, že už všichni budou mít volno, takže já se